Čus lidi, tady Honza. Vítám vás u nového videa ze hry Minecraft. V tomto videu vám ukážu, jak postavit domek na základ, že začínáte hru. Tak, neumím mluvit. Tento domek je stavěn jenom z cobblestone a dřeva, takže jde postavit v prvním dnu. Počkat. Prvním krokem, jak získáte materiály, tak je najít si místo. Mně se třeba líbí tady. Tady je pěkný ostrůvek, nebo konec toho, takže tady budeme stavět. Prvním krokem je udělat tady si jamu a vyplnit ji cobblestone. Pak z jednoho dřeva, jedno jakého, se udělá. Já použiju. Doporučuji používat třeba stript dřevo. Tohle zatím můžeme ignorovat. Takhle se postaví. A teďka důvodem, proč jsem vzal schody, já tohle jsem špatně vyměřil. Takhle. A pak tady další pilíř. Tohle je takový jednoduchý dům, co můžete postavit a klidně můžete ty pilíře vynechat, pokud nemáte čas. Můžete to vyměnit za, co já vím, cobblestone nebo něco. Tohle můžete vyměnit za jakýkoliv. Já tady dávám ty pilíře, protože vypadají dobře. Tohle má být takový jednoduchý moderní domek a určitě pak udělám další varianty. Tyhle schody tady používám proto, aby tady byl ten. Já tohle jsem umístil taky špatně. A ty schody, z toho se dají postavit věci jako parapety. Tenhle domek bude takový asymetrický. A zároveň ještě k tomu, kromě toho dřeva, potřebujete sklo. To jsem zapomněl zmínit. Já musím rychle najít sklo. A radši používejte tabulky, protože tabulky jsou levnější než normální pevné bloky. Takhle z tohohle je jedno okno, dvě, a tady se teďka položí tyhle slaby jako ten, jako na střechu. A tím se zabrání tomu, aby se objevovaly zombíce a podobné a podobní mobové nahoře na střeše. Což je hodně užitečné. Dále vezmete
kostky a dáte jednu. Tady. Počkat. Dvě tady na každý pilíř. A pak zevnitř ještě kurňa. Jednu tady a jednu tady. Protože tohle je už trochu větší domek. Poté si vezmete věci tam jako. Já tohle jenom posunu nahoru. Jako postel. Já používám červenou, ale můžete si tam dát jakoukoliv. Pak crafting table, truhlu, pec a tak. A postel, tak můžete dát třeba tady. Pak crafting table tady, pec tady. A truhel tady můžete mít víc. To je velká výhoda tohohle designu. Ale můžete si to uspořádat, jak chcete. Tohle je takový hezký design, jako jednoduchý, ale pak můžete si tam dát třeba věci jako sklep. Výhodou tohohle domu totiž je, že je hodně modulární. To vám ukážu v dalším videu, jak rozrůst ten domek. Pak můžete samozřejmě tam dát různé věci na dekoraci, jako třeba malé molo, protože tady jsme u řeky. U řeky se třeba hodí to molo, nebo třeba most. A třeba můžete udělat i trochu té úpravy země. Tak jo, tohle by bylo pro tohle video všecko. Loučím se s váma já, Honza, a uvidíme se u dalšího videa. Čau.